Proč zůstávat na sítích, které jsou cenzurovány? Přejděte na X.com. Paralelně najdete na těchto kanálech x.com/paralelne, na webu paralelne.cz a na telegramu t.me/paralelne. Přináší vám poskytované informace hodnotu? Zvažte podporu Paralelně malým darem. Poskytne nám prostředky potřebné k pokračování v našem poslání podávat důležité informace. Dobrý den vám všem, kteří sledujete Paralelně.cz. Dnes mimořádně nevysíláme ze studia, protože jsme se vydali takzvaně do terénu a rozhodli jsme se, že budeme trochu více mapovat určitou covidovou, dalo by se říct, sebereflexi, kterou postrádáme. Postrádáme ji od odborníků, od těch, kteří řešili pandemii, postrádáme ji ze strany státu, ale mnohé k tomu, co se dělo, nám mapují naši praktičtí lékaři i pediatři. A my jsme se právě teďko zastavili za jednou z bývalých pediatrů, za paní doktorkou Helenou Fuchsovou. Já vás zdravím. Děkuji, vás taky zdravím. Před 35 lety jsme tady postavili, vybudovali ambulance, kde je mnoho specialistů. S některýma kolegama pracujeme doposud, co jsme ještě živí a zdraví a už máme určitý patřičný věk. A můžu srovnat medicínu před 35 lety, před 20 lety, taky můžu porovnat s dobou covidí a s tou dobou, která je teď. A je to veliký rozdíl. Medicínu, kterou jsme dělali vlastně před dobou covidí, byla z mého pohledu praktického lékaře pro děti a dorost nebo pediatra, záleží na vás, tak to byla velmi zodpovědná práce, kdy jsme měli v podstatě strach a zodpovědnost za svoje pacienty a vždy jsme se snažili léčit velmi korektně a zodpovědně a lékama a očkováním a vším možným tím, co jsme věděli, že je kvalitní a je, jak by se to řeklo, je to otestovaný, je to vyzkoušený. Tahle doba covidí přinesla něco zvláštního, že jsme se, nebo aspoň já, a to je mi prosím 65 let, jsem se do svého, jak se řekne, věku s tímto nesetkala, protože teďka tady přišly nejenom očkovací látky, ale přišly tady způsoby, úplně jiný očkování, než na který jsme my byli zvyklí a který jsme byli, nebo který se nám přednášel na lékařské fakultě, tak se tyto pravidla všecka zrušila. Přišly zvláštní opatření, otázka roušek, lockdownů, distanců, necestování a to všechno samozřejmě mělo nějaký dopad. Z mého pohledu, z mého osobního pohledu, tím, že mám 35 let praxe a mám 35 let zkušenost a s tím, že ještě cestuji po světě, což pokládám za velmi důležité a můžu i ty věci srovnávat, tak vlastně spoustu těch nařízení, které nám vlastně doporučovala Česká lékařská komora, kdy se pan prezident Kubek zaštitoval různou vakcinologickou různýma společnostma, například vakcinologickou a dalšíma společnostma, tak vlády, tak vlastně médií, ministerstvem zdravotnictví, ale eventuálně i doporučeníma WHO, jak se řekne, nadnárodníma různýma společnostma, tak mě tato doporučení leckdy přišla, nechci říct směšná, ale absolutně nesmyslná. Když bych zašla konkrétně u roušek, tam už všichni víme, že prostě virus rouškou prochází, ať se nám to líbí nebo ne, a neexistuje atestovaná rouška, že by tam neprocházel virus. Ví se k tomu vracet nechci, bylo o tom mnoho řečeno. Otázka lockdownu. Samozřejmě, když je člověk infekční a bude hodně infektu pohromadě, tak to může být nebezpečný. Ale pak, když úplně zamezím pohybu lidem, to znamená, nebudu stimulovat slizniční imunitu, která je velmi důležitá, vždycky byla a je a bude velmi důležitá, tak samozřejmě tam snížím odolnost té populace. Nebudu rozebírat otázku psychologickou a sociální, protože definice zdraví je bio, psycho, sociální optimum. Cokoliv z těchto tří momentu nebo věcí poškodíte nebo narušíte nebo dáte do nekomfortní zóny, tak se vám samozřejmě poškodí i ty další věci. Takže to byly věci, které pro mě byly jako absolutně nepřijatelné. Za další, princip očkování. My pediatři jsme skupina lékařů, která nejvíc očkuje vlastně v naší zemi, protože my očkujeme děti de facto od narození, v podstatě po dospělost, protože máme od 0 do 19 let. Neexistuje jiná skupina lékařů, specialistů, kteří by naočkovali více než pediatři. Čili mě osobně hlava nebere,
Když vlastně očkovat, to znamenalo obrovská zodpovědnost. Za prvé jsme vždycky očkovali prověřenýma a vyzkoušenýma vakcínama. Pamatuju si dobu, kdy se třeba očkovala, změnila se vakcína na tuberkulózu. Myslím, nevím, v kterých to bylo přesně letech, a dovážela se sem potom ruská vakcína místo naší vakcíny, kde tam vznikaly častější osteomyelitidy, čili záněty kosti u dětí, tak tato vakcína byla vlastně zrušena a dovážela se potom jiná vakcína. Pravidla, které jsme my museli očkovat děti, znamenalo dítě, aby bylo zdravé. Individuální přístup. Nesměl tam probíhat třeba ani inaparentní infekt. Musel jste znát jeho anamnézu. Nedej bože, když by dítě bylo nějakou nemocí stigmatizované, tak nám vždycky specialisti buď dovolovali, že už smíme očkovat, nebo nám to zakazovali, nebo jsme to odkládali, nebo jsme dokonce ty očkovací látky dávali frakcionovaně. Přišla COVID vakcína, kdy v podstatě já jsem nikdy nedohledala a doteďka i ty otázky kladu panu prezidentovi Kupkovi, osobně mu to kladu, nebo se ho na to ptám v soukromých e-mailech, aby mě doložil, kdo konkrétně z vakcinologické společnosti v naší zemi doporučuje covidní vakcíny s tím, že jsou bezpečné a že jsou prověřené. Já jsem se osobně nedohledala, možná, že už jsem stará a neumím to IT pořádně, možná, že někdo z kolegů a nebo třeba z ministerstva mi to jednoznačně doloží, že v naší republice byly tyto vakcíny jednoznačně analyzovány po stránce, jak opravdu z čeho jsou složeny a jestli v každé té šarži, nebo třeba v několika šaržích, to složení je opravdu stejné tak, aby vyvrátili ty dezinformace. Protože samozřejmě jsme v době, tak jako to bylo i za doby komunistů, kdy sice byla nějaká hlavní propaganda a pak byly takzvaně ty dezinformátoři. Dřív to byl ten Svobodný hlas Ameriky a jak se to řekne, a Svobodná Evropa nebo Hlas Ameriky. Já vás jenom na chviličku přeruším, jo? Když mluvíte teda o té éře komunismu. Když se podíváme a srovnáme to, co jsme tady ještě měli jako pozůstatky té éry toho socialismu, tak na druhou stranu, co se týče zdravotnictví, tak jak byste viděla ten rozdíl mezi tím, co se děje dnes, k čemu se dnes dostaneme tedy, a tím, co jsme tady měli ještě donedávna a co tady vlastně je, jak se říká, přežitkem z té socialistické éry, ale kdy to vlastně ve své podstatě ve zdravotnictví fungovalo daleko lépe. Jaké rezidum tady zbylo? Ono se to nedá říct jako zdravotnictví za socialismu a zdravotnictví jako třeba teď jakoby za kapitalismu nebo nějak. Protože samozřejmě je to 35 let, když jsem já do té medicíny nastoupila jako a udělala jsem atestaci z pediatrie. Mohu říct jednoznačně, že pediatrie, když já jsem nastoupila, to znamená před 35 lety, měla úplně jinou problematiku, než má pediatrie dneska. Tam prostě vidíte určitý vývoj. Já bych řekla tomu třeba evoluční vývoj. Byť je to nějakých 30 let, je to jedna generace, ale vidíte tam veliký vývoj. Za prvé se změnila farmakologie. Tenkrát byly nějaká kategorie nebo skupina léků, dneska máte o hodně víc léků. Tenkrát byly nějaké možnosti vyšetřování, dneska máte o hodně jiný možnosti vyšetřování. To znamená, nedá se říct, že bylo něco lepší nebo bylo něco horší. Ale co bylo jednoznačně, že v té době, když jsme se my učili, tak to byla takzvaná materialistická jakoby medicína, bylo popíráno hodně duchovno. Na můj vkus až moc duchovno, protože v podstatě psychiatrie, psychologie v té době to byla věc okrajová. My dneska víme, že tělo funguje komplexně. Prostě vy tu hlavu, nebo tu duši, nebo to tělo, nebo to srdce, ať to nazveme jakoliv, jednoznačně musí spolupracovat s tím tělem. Je to prostě, je to takový zámek a klíč, to patří dohromady. Když se vám porouchá klíč, tak vám nefunguje ten ostatní část toho zámku, tak jako když se vám porouchá to srdce. Proč to říkám? Říkám to proto, že se to nedá úplně přesně srovnávat, že dřív bylo placený to a to, dneska je toho placeno méně a méně. Ono samozřejmě, určitá spolúčast občanů podle mě je důležitá a je motivační. To bych zase třeba v té době socialismu, tam ta motivace skoro nebyla žádná. Nebudeme si tady nalhávat, jak se vydávaly neschopenky, jak se psaly paragrafy, jak se tak to všechno... každý systém se dá zneužít. Přesně tak, zneužívalo dobře se to. Dobře jste právě poznamenala, že tam chyběla jaksi ta vertikála, že jo? To propojení trošičku s nějakým, dalo by se říct, vyšším uvědoměním si toho, co je tělo a jak je spolu propojena somatika s těmi fyzickými
fyzickými projevy nemoci, ale když se budeme bavit o přístupu lékařském, čistě z lékařského hlediska, tak třeba vakciny v té době, když jsme nakousli to téma vakcín, byly opravdu velmi testované, než se začaly dostávat. Byly velmi testované a dokonce já si pamatuju ještě dobu, kdy jsme měli vlastně svůj nebo vlastní český ústav, USO se to jmenovalo Ústav sér a očkovacích látek. Já osobně jsem tam vlastně tam pracoval otec mý kolegyně, mojí spolužačky, takže vím, jak vlastně tenkrát ty vakcíny se dělaly tady s jakou zodpovědností a jak se vlastně hlídaly vedlejší účinky. Opravdu se to hlídalo a naopak, my když jsme oočkovali dítě, tak vlastně vždycky po očkování chvilinku počkejte v čekáně, kdyby byly jakékoliv komplikace, ať už krátkodobí, to znamená během pár hodin nebo i během několika dnů, okamžitě prosím vás přijďte, ať máme zpětnou vazbu, ať se zaléčíme. Nechápu v době covidí, že se očkovalo vakcínama, o kterých teda já osobně jsem se nedohledala, kdo to tady konkrétně v Česku přesně prozkoušel, kdo vlastně opravdu se podíval, když bych to řekla, na to jednotlivé složení těch jednotlivých vakcín od těch jednotlivých firm a řekl by, ano, je to tak správně, a který by čas od času ty jednotlivé šarže zkontroloval, protože na to, jakou kvantitou to vláda, Ministerstvo zdravotnictví, Česká lékařská komora, prostě všichni to tlačili do té populace bez ohledu na to, jestli budeme očkovat starý, mladý, rizikový, nemocný, těhotný a teďka dokonce vlastně, že už budeme očkovat pomalinku kojence, tak mě to osobně hlava nebere, protože já tam nemám jako lékařka tím, že jsem přísahla na to, že nikdy neublížím vědomě pacientovi, tak pro mne, jako pro pediatra nebo starého už dneska lékaře v důchodu, ale já není jasno, kdo mi garantuje to, že já budu eventuálně, nebo že je aplikována bezpečná očkovací látka do těla jednotlivých jedinců, ať už dětí, matek, těhotných, nemocných. Naopak mě vůbec hlava nebere, jak se může někdo říkat, že budeme očkovat rizikovou skupinu. Já si moc dobře pamatuju, že kdykoliv bylo rizikové dítě, ať už po stránce neurologické, nebo jakákoliv tam byla, jak se řekne, jiný stigma, tak jsme museli vždycky počkat. Museli jsme čekat na doporučení nebo na svolení, jak se řekne, specialisty, který nám dovolil, že už to dítě můžeme očkovat, nebo naopak, že musíme ho frakcionovaně očkovat, nebo že ho třeba pošleme do očkovacího centra, aby bylo pod větší kontrolou. Čili pro mě je tady naprosto jednoznačně základní porušení osvědčených pravidel očkování, takových, kterými jsme vlastně dělali, respektovali a v podstatě jsme měli minimálně komplikací. Já budu jednou velmi zvědavá, protože ono to vyleze dřív anebo později, až nám náš statistický ústav, teda ÚZIS, ukáže oficiálně data, jaká je nemocnost u lidí očkovaných jednou dávkou, u lidí očkovaných dvouma dávkama, u lidí očkovaných třema dávkama, oproti lidem, kteří nejsou očkovaní, jak nám jednou ukážou třeba stigmatizované skupiny, protože třeba astmatici, alergici a další onemocnění, to je ve speciálních skupinách, takže určitě předpokládám, když dokázal ÚZIS dělat všemožný detaily a grafy během takzvané akutní epidemie, že nám tyto data jednou uvolnějí. Na to jsem velmi zvědavá, co se tady jakoby ukáže. A za další nechápu ještě jednu věc, že v podstatě jsme tady měli virus, který je smrtící, zabíjí, strašně nebezpečný a my nemáme pitvy, my nemáme dělané histologie, my nemáme dělané průběžné pitvy na začátku té epidemie, průběhu té epidemie. My tady údajně máme prý dezinformace, že prý virus je roznášen po aplikaci i hned do těla. Proč to nemáme potvrzený pitvami, jestli to je pravda nebo není? My nemáme ani pitvy očkovaných. My nemáme tady vlastně v ruce vůbec nic, my tady máme jenom nějaké informace a ta, která je jiná, tak je nazvána dezinformací. Vzhledem k tomu, že z mého pohledu každý lékař by měl být zodpovědný za to, co aplikuje, co doporučuje a co dává svému pacientovi. On sám, protože on je ten poslední. On je ta poslední instance, který může zkontrolovat nebo rozhodnout finálně o tom, jestli ten pacient to dostane a nebo nedostane. V jaké podobě to dostane a za jakých pravidel to dostane. Tak podle mě já vůbec nechápu, proč daleko víc kolegů se neptá, jak mohly vzniknout očkovací centra na nádraží, v supermarketu,
objektech. Budovaly se tady nějaký haly, tam přišli nějaký medici, sestřičky, nějaký doktoři a v podstatě anamnéza byla šup, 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 podepiš papír, že souhlasí s očkováním, dostaneš tenisky a dostaneš ještě vakcinaci. Ale co mě ještě nejvíc zarazilo, že já i v době covidí, než jsem očkovaná, jsem cestovala na PCR testu a co mě přišlo velice jako legrační, když jsem třeba byla na Korfu a tam přišla majitelka penzionu, kde bydlím už hafo let a teď mi říká, představ si tady, když v Řecku se necháš očkovat, tak dostaneš 50 euro. A v té době mi kolegyně z Paříže volala, hele, tady ve Francii ti dají tohle, v Česku dávali nevím co a v Rakousku taky. Já jsem nepochopila, jsem se tomu musela smát, že jsem si řekla, aha, jedno ráno se probudily vlády všech zemí a řekli, budeme očkovat a očkovaný dostane dárek. Takže pro mě jsou to nepochopitelné věci. Ale co mě mrzí, nebo co do dneška nemám odpovědi, a to je to nejdůležitější, jaké je opravdu složení těch očkovacích látek, chybí mi data od ÚZISu, od vlády, od ministerstva, jaká skutečně je nemocnost, jaký je teďka výskyt rakoviny, onkologických onemocnění, jiných onemocnění, protože já osobně, byť v našem malém zařízení... To právě jsem se na vás chtěl obrátit s dotazem, když máte teda zkušenost z vašeho zařízení, protože tam jistě komunikujete s doktory, kteří tam aktivně komunikuju. A můžete nám trošku přiblížit současnou situaci, jak to vypadá s pacienty? Zároveň by mě i zajímalo, jak jsou na tom ti očkovaní doktoři, když je, zároveň i vidí, že k ním chodí lidé, je, kteří mají zdravotní problémy. Tak zkuste tohle trošku přiblížit. Teď jste udeřil, jak bych to řekla, hřebíček na hlavičku, protože já nevím ty čísla úplně přesně, ale vím, že Česká republika má asi, já nevím, 75-70% pro očkovanost populace a co se týká lékařů, tak je to údajně přes 90 nebo dokonce přes 95%. U sester je to ku podivu nižší procento. A tady já se opět přiznám, že mi to hlava nebere, protože jsem se zeptala svých kolegů a mnoha kolegů, nejenom tady z našeho zdravotního zařízení, ale třeba i mých spolužáků, protože jsme měli nedávno i sraz. Víš, co jsi si píchal? Víš, jak ta mRNA vakcína funguje? Tak bohužel ta odpověď byla nevím. A teďka nastála další fáze, kdy teďka už je možný si dočíst od odborníků, já nevím, profesor Turánek, Šinkora, doktorka Peková, prostě i zahraničních, ale já bych se klidně opírala jenom o ty český, protože ty český známe a když ty čeští odborníci byli opravdu odborníci v době před covidí, tak nepředpokládám, že se stanou diletanty po době nebo během doby covidí. Prostě já je znám fyzicky, obracela jsem se na jejich studie a na jejich práci v době minulý, tak prostě tím věřím, mám to, jak se řekne, doma česká země je malá, tak nemám důvodu třeba, nebo nemám důvodu jim nevěřit, když znám jejich práci. Mnozí z nich jsou velké kapacity. Takže obrovský kapacity, světový kapacity. Dokonce i světově uznávané přesně kapacity. Přesto byly umlčováni za covidu. To je další otázka, ale vrátíme se k těm lékařům a já mám prostě pocit, že teďka se to dostalo do určitý pasti, protože mnoho kolegů je očkováno, v podstatě skoro všichni. Nás neočkovaných lékařů je opravdu minimum. Nechali se očkovat, nechci rozebírat z jakých důvodů, to bylo nakonec každého rozhodnutí. Tenisky? Ne. Nevím, ale co vím, že ne všichni přesně vědí doteďka, bohužel doteďka, jak přesně ty mRNA vakcíny fungují. Na jakých úrovních ta mRNA vakcína pracuje, to znamená, jak se dostává do buňky, do genomu, co tam je zánětlivý, co tam je protizánětlivý a tak dále, jak se to dostává po té aplikaci rychle do těla a tak dále a tak dále. Dokonce u některých kolegů jsem zaznamenala i to, že já se ho třeba zeptám, hele, a máš tam tohle, jo, to se mi tam vyskytuje často ta diagnoza, říkám, no, a ptáš se, jestli ten člověk je očkovaný nebo neočkovaný, ty, to ti mě ani nenapadlo. Takže nechci tady ještě uvádět další příklady, že u některých kolegů, kteří jsou očkovaní, tak jsem trošku měla možná ironický, nebo ne ironický, spíš s takový trochu hodně strach a třeba dneska už ty problémy mají ty kolegové. Tak teď je otázka, kam se to posune dál, protože podle mě do toho vstupuje ještě i ta právní otázka, protože kdo nám opravdu zaručí, nebo kde je ta záruka, nebo kdo ponese zodpovědnost za komplikace po očkování? Že ty komplikace tady jsou, to už je absolutně jasný. Nebudu se dívat do budoucnosti, nechci být vědma,
a nechci mít špatnou prognózu. Když se právě vrátím ještě k těm lékařům, o kterých mluvíte, se kterými máte zkušenost osobní, ptala jste se jich někdy i na jejich obavy a strachy, když oni se nechali naočkovat tím stejným preparátem, kvůli kterému tam mnohdy chodí jejich pacienti? Jeden kolega, který teďka řeší opravdu vážný problém, tak ten mi řekl, prosím tě, proboha, proč mi tyhle ty informace nedala dřív? A většina těch kolegů to nechce slyšet. V podstatě oni chtějí být jako slepí, hluchí, vlastně to nechtějí rozebírat, vytěsnit to, protože tam pro ně bude strašný problém. Představte si to, že vy si musíte přiznat, že možná, já už bych teďka dokázala si říct, že skoro 100%, máte v těle něco, co vám rozhodně neprospěje, nemáte v těle rozhodně očkovací látku, která odpovídá parametrům, na který jsme byli zvyklí. A teď si ještě vemte, že vy jste někteří tvrdě, musím říct opravdu tvrdě a nechutně, nutili pacienty do očkování, někteří dokonce očkovali, někteří nenutili. Tak OK. A teď si vemte, že vy musíte přiznat, nebo byste měl přiznat, že jste se mýlil. No, můžu si teďka představit tu otázku právní, představuji si potom to dál, až teďka ty lidi, nebo už ty lidi mají ty komplikace, že oni potom zpátky půjdu za tím doktorem, protože tak, jak jsem vám to řekla na začátku, my jsme oočkovali děti a vždycky jsme maminkám říkali, prosím vás, v jakýchkoliv případě zarudnutí teplota, ať se cokoliv stane, okamžitě nám volejte nebo okamžitě přijďte, ať zaznamenáme, jestli tam nejsou komplikace. U covidního očkování, ke komu ty lidi měli ze zpětnou vazbou, když je někdo naočkoval skoro anonymně v nějakém očkovacím centru, bez nějaké anamnézy, bez podkladu materiálu. Představte si, jak se očkovali ty starý lidi. Všichni, kdo dělají praktiky pro dospělí a všichni, kdo dělají se starýma lidma, tak vědí, že ty lidi zapomínají. My zapomínají mladí, zapomínáme i my. A teď si vemte, že vlastně tam přišla nějaká babička, dědeček, rychlá otázka, rychlá odpověď, zmatek. Vlastně ani nevěděli, co vlastně, jak se řekne, ze zdravotního stavu. Neměli prostě čas ty lékaři, nebo ty, co očkovali, neměli vlastně čas na pořádnou anamnézu. Protože děláte pořádnou anamnézu, tak na to potřebujete čas. A já třeba vím, že i z praxe, když jsem se dělala já, tady jsem byla na svém obvodě a přišel někdo, že tady měli chatu a potřebovali i třeba v rámci základního očkování doočkovat, tak jsem si třeba vždycky volala. Nebo jsem si nechala poslat papír, že třeba doporučuji očkování třeba, nevím, dneska jako by se řeklo třeba třetí hexavakcínu. Že tam není problém u toho dítěte. Protože naočkovat dítě, když o něm nic nevím, a ono by umřelo, kdo by to odnes? Takže já se teďka ptám, kdo tady bude zodpovědný, právně zodpovědný za to, až tady nastanou, oni už nastali, za ty komplikace, které u některých lidí nastávají. Já vím, že teď se pořád tvrdí, že se nic neděje, ale bude to jenom otázka času, kdy ty data dřív nebo později se z těch statistických úřadů snad dozvíme, nebo je třeba někdo vynese, nebo prostě někdo stane se zázrak. A teďka bude samozřejmě otázka další, je to z toho očkování, nebo je to z něčeho jiného. Ale pro mě bude důležitý to, jestli některé ty věci bude nárůst větší nebo menší, no a pak už to bude na každých právnicích a na jednotlivých pacientech, jestli něco vysoudějí nebo nevysoudějí, ale zdraví vám to nevrátí. Data ze zahraničí i od nás ukazují, že na raketový nárůst mnoha druhů nemocí, dokonce pojem turborakovin, který není žádným oficiálním pojmem, ale vždycky byl jaksi pojmenováním těch velmi rychle se rozvíjejících rakovin, které jsou diagnostikovány až v té poslední fázi, kdy už má pacient plnou metastází. To se rozjíždí se to po celém světě a to tak rapidně, že i mnozí zahraniční lékaři z toho mají těžkou hlavu. A zároveň se rozjelo spousta různých dalších onemocnění, ať už různá autoimunitní onemocnění prakticky každý, kdo měl nějakou nemoc v latentním stádiu, tak řeší z těch očkovaných, že se jeho zdravotní stav zhoršil. A to má za následek zatížení celého zdravotního systému. A to v dnešní době, kdy, jak jsem slyšel, ta situace ve zdravotnictví není jednoduchá. Zkuste nám to popsat vy, máte to z první ruky.
To je otázka, která je hrozně easy. To je strašně jednoduchý. Já si to pamatuju ještě asi před, když jsem začínala jako pediatr, tak jsem měla úvazek 0,4, začínala jsem na zelené louce. Pak jsem měla už hodně pacientů, chtěla jsem rozšířit úvazek. Pojišťovna tenkrát mě ho rozšířit nechtěla, protože byly nějaké kvóty, nějaké limity. A v té době byly ještě relativně mladí pediatři. Nebo třeba pediatři o 10 let mladší než já. Doba plynula dál, ono těch 35 let, ono to je sekunda. A samozřejmě my jsme už minimálně před 15-20 lety upozorňovali na to, že vlastně je málo lékařů. Začalo to nejvíce pediatrama, kdy nejvíc chybí pediatři na trhu. Prostě na trhu nejsou pediatři. Průměrný věk pediatru je teďka pomalu vyšší, než je můj věk. A vím, ty moje kolegy nějak pracují, prostě tam v podstatě nemáte šanci na mladého doktora, jak se řekne, narazit. Neříkám, že nejsou, ale prostě jich hrozně málo. Průměrný věk pediatru je asi přes 65 let. A teď si to vemte, že teďka to jde napříč spektrem. Samozřejmě tady byly různí, já nevím, jak se to už jmenovalo, takový ty různé demonstrace, děkujeme, odejděte, já už si to ani nepamatuju přesně, ale prostě a krátce. Je to všechno o penězích. Samozřejmě lékaři, zdravotní sestry v naší české zemi jsou jednoznačně finančně podhodnoceni. To je fakt, který prostě platí. Já ještě si přesně pamatuju, že si mužem jsme sloužili pátek, sobota, neděle, pondělí, pak jsme přišli domů, byli jsme úplně vytahaný, vyřízený a údajně jsme tam prý jenom čekali na práci. Peněžně 0-0. Dneska se mladí lékaři bouřejí, protože jejich základní plat je X. A teď jsem se musela smát, když jsem četla někde v novinách, teďka když to byly Lidovky, obereme Lidovky, že průměrná mzda lékaře je 83 tisíc korun. A teď jsem si říkala, ale proč tam nenapsali, za kolik on má přes času? Že jeho přesčasový čas mu vlastně tvoří více než polovinu jeho platu. Takže tuhle jsem dokonce zaslechla v televizi, teď už nevím, která dáma to byla, která řekla, že vlastně český lékař pracuje zhruba za 370 korun za hodinu a česká sestra pracuje za průměrnou mzdu zhruba 230 korun za hodinu. Já myslím, že tady nelze o tom komentovat. Když si vezmu, že lékařské fakulty produkují víceméně zhruba stejný počet studentů lékařů, zhruba Česká republika má stejný počet občanů, tak si kladu otázku, kde ty doktoři jsou. No jasně, kam šli? No šli ven, nebo šli mimo jiný povolání. Já kolem sebe mám sama mnoho kolegů, kteří dneska nedělají medicíny nebo částečně medicínu, živí se někde nebo jinde. A mám taky samozřejmě mnoho kolegů, kteří kdysi emigrovali a zase znám spoustu mladých lékařů, kteří jdou pracovat ven. Protože samozřejmě tím, že mám kolegy venku, tak vím, jaký jsou tam mzdy těch lékařů, kdy jsme výrazně podhodnoceni. Překvapení pro mě bylo, že jsem se dokonce tuhle v televizních novinách, ne to asi 3-4 dny, dozvěděla, že i na Slovensku průměrný plat lékaře základní je teďka prý údajně 100 000 korun a sestrám, že přidali jednorázově 1000 euro, což je asi dneska v kurzu 25 000 korun. Zvláštní, že tahle zpráva proběhla jenom minuta, v podstatě ji nikde nedohledáte. Takže teďka mě nezbyde nic jiného, než zvednout telefon a zavolat kolegům na Slovensku, jestli tomu tak opravdu je, aby jsem si tuto zprávu prověřila. Ale jestli, že to tak bude, no tak samozřejmě ty kolegové, kteří budou v příhraničí, jak se řekne, mora, obrasti no, Slovensko, půjdou tam. Půjdou kolegové, kteří jsou v příhraničí s Německem, s Rakouskem, půjdou tam. Takže v podstatě to je generační problém, ale tady ještě jiný problém, abyste si uvědomili. To, že vám odejdou ty malí doktoři, ale my staří už stárneme a my nemáme komu předat zkušenosti. A já tvrdím, že medicína je řemeslo. Obyčejný řemeslo, ve kterému potřebujete vysokou školu. A právě jako byl dřív ten tovariš a pak měl tam, nebo ten učedník a měl tam toho mistra, tak v podstatě i ten mladý doktor potřebuje toho staršího kolegu, aby mu ho něco naučil. Tak jako zase ten starší potřebuje toho mladšího, aby ten ho učil ty nové technologie nebo ty nové IT věci. Ale potřebuje se to vzájemně a to teď tady nebude. Bude tady pauza. A za další, v době covidí se uvědomte jednu věc, že se nevyšetřovalo. Neléčilo se správně. Takže tady nám je předstíráno, kolik tady bylo mrtvých. Ale zase mi tam chybějí ty pitvy. Protože když teda někdo zemře a bylo tolik mrtvých, tak bychom si měli jasně prověřit, na co skutečně umřeli. Umřeli na zanedbanou péči? Nebo třeba umřeli opravdu na covid? Nebo tam bylo opravdu teda něco jiného? A my vlastně k tomu nemáme žádný materiály. Čili já mám spousty otázek, podle mě takových úplně základních, obyčejných, a nemám na ně odpovědi. A
ani od České lékařské komory. Myslíte, že se podepsalo to neléčení, o kterém jste mluvila v době covidu, kdy pacienti a lékaři byli jenom v telefonní komunikaci a většinou od prvního telefonátu to bylo tak týden nebo dva až k té jipce? Ano, nic tam, mezi tím. Tam jste neměl prostor. Podepsalo se tohle období i na té kvalitě lékařské péče po covidové? Nechci házet všechny kolegy do jednoho pytle, protože to by bylo absolutně nefér, protože vím, že jsou kolegové zodpovědní, je mnoho kolegů zodpovědní, ale celkově, když si představím, nebo když vlastně mě ty lidi volají, takhle, kdyby ta péče byla tak, jak by měla být, tak by přece neoslovovali důchodkyni. Nebo důchodkyně, prostě kolegu, který už dneska dělá celostní medicínu, už nejsem v tom denním, jak se řekne, rumru, ale musím objektivně říct, že vidím, že bohužel ta medicína není, jako to bývalo za nás, není v té první linii, i z několika důvodů, není prostě dělaná tak důsledně na to, jaký mají dneska možnosti laboratorní, jaký jsou techniky, tak to není dotahováno do konce. Z mýho pohledu. Neříkám, že všichni. To bych se nechtěla žádného kolegu dotknout, ale myslím, že někteří pacienti budou vědět a myslím, že i někteří kolegové vědí. A podle mě se tam ztratila taková ta zodpovědnost, protože vemte si, že určitě se mnoho věcí prošvihlo v té době covidí. Podle mě byly tam zbytečná úmrtí jenom proto, že se to dítě neposlechlo, že se všichni báli na to bříško šáhnout, protože nedej bože by mě nakazil covidem. Vy jste tam měli, ty lidi tam měli roušky. Jak můžete odečíst pořádně ten stav toho dítěte nebo toho pacienta, když máte zakrytý obličejem rouškou? Tam prostě to první, co vlastně vůbec je ten kontakt pacient-lékař, je, že se na něj podíváte. Vy už vidíte, on otevře dveře a vy už vidíte, jestli ten člověk je hodně špatně nebo málo. Vy prostě, to je ta profesionalita, že už podle toho pohledu vlastně už se dopracováváte ty diagnoze a vy jste tam velikou část toho těla, která vám vypovídá, jestli se cítíte dobře nebo špatně nebo jak, vlastně vy jste ji zakryl rouškou. No u té pediatrie to vůbec ani nechci rozebírat, to prostě je kapitola sama pro sebe. Čili podle mě tam prošvihalo se spoustu věcí úplně zbytečných, protože byla panika a doporučení i od České lékařské komory v podstatě se chránit, že jo, průměrný věk pediatru je vysoký, chraňte se, nechoďte do ambulancí vy nemocní. No tak proč potom máme ty ambulance, že jo? Jak jste správně zmínila ten kontakt, to, že lékař potřebuje toho pacienta vidět, mluvit s ním, podívat se mu i do obličeje, protože si hledacos vyčte i musíte si na něj šáhnout. Přesně z té jaksi nonverbální komunikace. Možná i před covidem by se dalo občas pozorovat to, že ten lékař, když jste k němu přišla jako pacient, koukal do toho počítače pomalu, neměl s vámi ten oční kontakt, jenom tam napsal nějaký recept, dal vám ho do ruky a řekl, jděte. Za covidu už se ani nekoukal do počítače, ale byl jenom na telefonu. A jak je to dnes? To jste snaží zase se to aspoň vracet do normálu, nebo je to to zase. Já vám vysvětlím, proč se ptám, protože jsem zjistil, že je spousta situací, kdy pacient, aniž by věděl svůj zdravotní stav a lékař, aniž by ho nějak zdiagnostikoval, tak mu hned dá několik druhů léků, které mu dá takzvaně proaktivně. Teď na to byli trénovaní. Teďka v podstatě 2 až 3 roky, co běžela doba covidí, tak si vemte, že 2 až 3 roky v podstatě to prošlo, že se ten doktor na toho pacienta nepodíval, vlastně prošlo, že ho neposlech, vlastně prošlo, že si ho neprohmatal, vlastně ono mu to prošlo, že měl ten minimální kontakt. To je jedna stránka věci. Druhá stránka věci je ta IT technologie. My, když jsme začínali, tak jsme měli počítač na to, aby jsme tam jim napsali nějaký ty základní body. Když jsem končila, tak ten program už byl tak komplikovaný, že opravdu mě to lezlo, jak se řekne, krkem, protože já jsem doktorka a nejsem IT zaměstnanec. Nebo IT člověk, protože proto jsem nešla dělat IT, že jsem dělala medicínu. A teď si vemte, že s tím se naše starší generace jakoby těžko zžívá. Mladší říká, že jsme obsolentní, že jsme trilobiti. Já souhlasím s moderníma technologiemi. Bude to nádherný, když budeme mít technologicky vybavené ambulance, ale nikdy nenahradíte kontakt lékaře s pacientem. A jestli si to třeba ta mladá generace myslí, ať už
na úrovni pacienta nebo na úrovni lékaře, OK, dřív nebo později k tomu dospěju, že to nejde. A teď si vemte, že vlastně 2 až 3 roky se trénovalo minimální kontakt lékaře versus pacient. Byl to test, byla to nutnost. Když něco 2 až 3 roky trénujete, no tak se to někde musí projevit. To jako, takže podle mě prostě neříkám, že všichni, ale to, co se ke mně dostává, to, co konzultuju spoustu pacientů, tak v podstatě vždycky to je problém nekomunikace. Je to prostě problém to, že není čas na toho pacienta s ním promluvit, protože se všechno musí dát do počítače, všechno to musí IT sednout, všechny zprávy jsou předtištěné. A ta podstata uniká. My jsme dřív napsali jeden výměňáček, to byl takový papírek, všichni si to ještě pamatujete. Napsali jsme, prosím o hospitalizaci, prosím o konziliální diagnóza, třeba suspektní apendicitida, suspektní, já nevím, třeba bolesti břicha, suspektní, já nevím co. Sestřička to vzala, podívala se, během minuty věděla, jestli to je velký problém nebo není. Toho pacienta vzala z té čekárny, hned ho tam, jak se řekne, navedla k tomu doktorovi. To dneska, když přijde vám někdo s právou, která je předtištěná, pouze doplněná, jak se to řekne, malinkýma písmenkama, to než se pročtete, to bys ho měl 5x vyšetřený. Že jo? Takže jako ty technologie se podle mě už dneska stávají, nebo to IT se dneska už stává trochu kontraproduktivní. Neumíme si z toho vzít to, co by nám mělo přinášet plus. Mám pocit, že už je tam teďka víc toho mínusu. No, tak uvidím, jak ten vývoj bude, ale určitě se to nevrátí do starých kolí. Dokonce se objevují názory, že by bylo lepší využít i umělou inteligenci, takže to bude výborný. Třeba nakonec bude léčit nějaký chatbot, bude výborný, který bude na dálku pomoct s prostřednictvím internetové sítě určovat náš zdravotní stav. Tomu se musím smát, protože když jsme byli na lékařské fakultě a tenkrát začínalo IT, tak to byly takový ty obrovské místnosti, kde byly ty počítače, bylo tam strašný vedro. A co nás tam ty ajťáci tenkrát učili, tak nám dokonce říkali, že už i Japonci zkoušeli dávat do počítače symptomy, to znamená to, co vás jako trápí, a podle toho, že vám to vyhodí diagnózu. To je v podstatě to, co se dneska chce, virtuální medicína. Že? Máme virtuální medicínu. No a v podstatě došli k závěru už tenkrát, to jsme byli ještě studenti, tak to už máte skoro 40 let, že vlastně to nefunguje. Samozřejmě jako pomocní umělá inteligence, jako pomocná věc k diferenciální diagnóze, určitě ano, ale jako bez toho rutinního lékaře, který vám dá do kontextu všechno, protože si představíte toho starého praktika na těch vesnicích, když se lidi ještě nestěhovali, dneska to taky nejde udělat, protože dneska lidi o hodně víc cestujou, tak on znal tu rodinu, on znal všechno a proto mnohokrát ty lékaři byli úspěšní, protože oni znali vlastně všechno, oni znali psychosomatiku nebo biopsychosomatiku toho člověka od narození. Čili on tam kolikrát nemusel ani dělat obrovský třeba zázraky, ale uměl, jak se řekne, dobře naladit, dobře vybalancovat tu jednotlivou problematiku. Samozřejmě nebyly rezonance, nebyly rentgeny, nebyly různý tyhle ty technologie, tak samozřejmě to vás hodí dál. Ale my máme toto a zase už nemáme tam to druhý, to znamená, nemáme tam toho člověka, který by toho jedince sledoval, který by byl na něho napojený a strávil s ním čas. Protože já jako pediatr vám můžu říct, že když jste dělal dobrou anamnézu, když vám přišlo miminko, tak jste strávil hodinu. Nedokázala jsem udělat kratší posezení s matkou, když přišla z porodnice a bylo to první dítě a neznali jsme se, aby jsme seděli méně než hodinu. Dneska 10 minut. Nerozumím. Asi jsme, ale možná, že jsem to dělal blbě. Ale naštěstí jako mám pocit, že nikdo mi neumřel. Neměla jsem v podstatě, musím říct, žádné komplikace po očkování, protože jsem respektovala striktně, opravdu striktně ty pravidla. Takže si nemyslím, že by to bylo asi tak úplně špatně. No, aby se něco ve zdravotnictví změnilo, to by bylo nejdřív potřeba jasně pojmenovat, jaké průšvihy se tam udály, hlavně za ty poslední 3 roky. Úplně bych s vámi tak nesouhlasila. Já bych řekla, že ten COVID, to byla ta poslední velká tečka toho, co teďka jako v tom světě vládne. To znamená, opouštějí se starý osvědčený pravidla, nahrazují se rychle něčím novým nevyzkoušeným. Do toho samozřejmě padají tyhle ty vakcíny, do toho padají i ty IT technologie a samozřejmě doba COVIDí, podle mě jednou historici, až to někdo jednou odefinuje, tak si budou muset ty potomci, já nevím, za 2, 3 generace říct,
to, že bylo 21. století, to, že byl pokrok, já myslím, že to bude doba temna. To bude doba temna, která potrvá ještě, já to typuju osobně na jednu generaci. Minimálně na jednu generaci, protože moje generace, kterou já bych počítala, že my, co jsme zažili totalitu, že rychle pochopíme, že tady není něco v pořádku, že budeme rychle klást ty otázky, jako tak dobře, je tady nebezpečný virus, tak nám dejte rychle podklady tyto, dejte nám tyto, dejte nám tyto. To se vůbec nedostávalo. Když se na to někdo zeptal, tak byl okamžitě umlčen, byl okamžitě nazván dezinformátorem. Podívejte se na profesora Pirka, profesora Žaludíka, podívejte se na spoustu profesora Hnízdila, že doktora, podívejte se na spoustu kolegů. No a ten zbytek se veze s davem a v podstatě už radši ani otázky neklade a říká si, ono to nějak dopadne. No ono to dopadne. Asi blbě pro nás, pro všechny. Dřív nebo později. No, ale uvidíme. Jako nestrácím naději, myslím si, že prostě je dobře si držet dobrou mysl, protože ta imunita, kterou teď budeme potřebovat, ať už ty očkovaní, anebo ty neočkovaní, tak ta je strašně důležitá a mimo jiné na tu imunitu působí ta psychika, čili prostě si radši držím pozitivní psychiku, aby jsem si nehodila tu imunitu dolů, abych to prostě přežila. Přes spike proteiny jak ve viru, tak bohužel je ve očkovacích látkách a to mnohonásobně několika statisícově víckrát. A o spike proteinu si dneska může přečíst každý, kdo chce, už se to dneska nagooglí. A když bude věřit vládě, Válkovi, že to je úžasný, no tak ať si to hold dá, no. Ale nerozumím tomu. Zdravotnictví si prošlo svou destrukcí, nejenom za covidu, ale jak říkáte, už dlouhodobě se děly změny, které poškodily náš zdravotní systém, no tak věřme, že se zase můžou třeba v budoucnu dít změny, které by ho mohly napravit, ale problém bude spíš v těch zdravotnicích, aby problém, nám nechyběli. Problém bude. No je, že nechyběli. Oni už vám chybí. Mm-hmm. To už není otázka, jako že nechyběli. Teď už bude chybět jich víc. To už je takové zoufalé SOS to už, ze strany zdravotního systému. Vemte si, že na to, abyste vystudoval lékaře, tak musíte udělat nějaký gymnázium, pak musíte vystudovat nějakou lékařskou fakultu. Většina je tam dneska i žen, tak většinou ta žena třeba jedno, dvě děti porodí, z toho má nějakou mateřskou, musí udělat před atestační kolečko. Tak si to představte, jako, jak to trvá dlouho. To není řemeslo, který se za 2-3 roky učí. To je řemeslo, který potřebujete třeba 10 let. Jak se řekne, třeba po maturitě. Možná i celý život. Že? No to je samozřejmě. Ale na to, aby se si vy mohl sednout, jako aspoň být sám za sebe, bez nějakého supervizora, tak to v podstatě máte cca 10 let, když budete hodně rychle, abyste udělal atestaci. Že jo? Čili to už je hotová věc. Tady už jako není si říkat, že nějak to bude, že to nějak zajistíme. Nezajistíme, protože ty lidi nejsou. A v podstatě toho doktora, vy nemůžete ani tu profesi mezi sebou, protože máte chirurga, máte ortopeda, máte očaře, máte kožaře, máte praktika, máte imunologa. Podívejte se, kolik tam máte jakoby těch profesí. A vy to nemůžete zastoupit jeden druhý, protože jsou to specializace, protože dneska už je to tak široký, nebo máme ty možnosti diagnostické tak široký, že vlastně už není možný tu medicínu obsáhnout absolutně všechnu. Proto i ten praktik, který jako je řekne se generally, ale stejně musí používat ty specialisty, nebo měl by je používat. A zase ten specialista zase neumí tam tu problematiku. Čili není to možné, že jako kus za kus, tak to uděláme jako na šachovně, si tebe dám sem a tebe dám sem. Tak to nebude fungovat a tak to taky nefunguje. Čili to už je, jak bys to řekl, v těch tenkých, z těch takový ten výrok, jak se říká, nechci to říkat takhle nahlas, ale to už je víceméně minimálně na generaci je to pryč. Protože já jsem studovala fakultu dětského lékařství, tenkrát byl akademik Houštěk, tenkrát se udělalo hodně pediatrů. My jsme byli taková ta poslední generace, než se zrušila pediatrická fakulta. A dneska v podstatě se podívejte, kolik máte pediatrů. Hrozně málo. Kdo bude učit ty mladý? A jak vy vidíte budoucnost tedy českého zdravotnictví? Českého zdravotnictví? Střednědobou? Střednědobou? No tak já to rozhodně to nevidím optimisticky. Současný ministr Válek jako mě rozhodně nenaplňuje nějakou důvěrou, ať už profesní jako medicínskou, tak nemají rozhodně. Nemají problém vůbec jenom sehnat léky na to, že to je další věc, prostě vůbec, já nechápu vůbec, pokud zavřu hranice, udělám lockdowny, pokud máme navázaný trh, táme nějakou Čínu a táme někam a vyrábíme to tam, protože to tam je levný a zavřu si hranice. No tak
asi když mi dojdou zásoby, no tak to nebudu mít. Takže to znamená, než ty hranice zavřu, tak si buď hezky zpátku dělám rychle tu výrobu. A nebo se teda před zásobím, že jo? A nebo ty hranice nezavřu. Takže já jako tyhle ty věci na to nemusíte mít ani medicínu, to není jenom otázka léků, ale já si pak někdy tak jako kladu a hraju si s tou myšlenkou, tak je to třeba dělaný vědomě, nevědomě, kdo z toho má užitek, je to nějaký lobby, ale to jsou takové moje myšlenky, s kterými si třeba hraju já. Na druhou stranu jedna věc je jistá, že léky, blbej penicilín. Ježíš Maria Fleming objevil penicilín a my dneska nemáme penicilín. Tady do nás několik let se hustilo, nedávejte širokospektrý antibiotika, ať neuděláme rezistenci, a teď dáváme širokospektrý antibiotika a jsme rádi, že je máme, protože nemáme penicilín. Na Ukrajině. Takže to jsou takové věci, jako který obyčejnému venkovskému doktorovi hlava nebere, na to odpovědi nedostanete, dělají se na to různý nějaký, ale jsou to všechno blbosti. Jsou to všechno blbosti a tu podstatu nikdo neřeší. Ale ta doba přinese podle mě ještě další problémy a on to někdo řeší jednou bude. A když se to nevyřeší, tak on se to vyřeší samo, že jo. To znamená, jak se to říkalo, že on ten problém jakoby vyhnije, že jo. Když máte nějakou ránu a vy ji neošetříte, no tak ta rána bude větší a větší a ona se potom většinou zahojí. Trvá to díl, jsou tam větší ztráty, jsou tam větší škody. No a takhle bych to já viděla, jako buď tomu pomůžete a opravdu tomu pomůžete, že to má smysl, anebo tomu nepomůžete a tím pádem to budou jako větší ztráty a pocítí to víc lidí. To už je jedno si s penicilinem, po očkovacích látkách, s lékařskou péčí. Tak to prostě bude. Prostě. Doufám jenom, že do té doby nevyhněje lidstvo, protože jako s nedostatkem zdravotní péče bude mít spousta lidí v následujícím období problém. Nedostatek lékařů, říkáte, nedostatek léků. Tam ještě jiný problém. Já vemte si, že jsem vám na začátku řekla, že třeba pediatrie byla před 35 lety úplně jiná pediatrie než dneska. Vemte si, že dneska lidstvo, speciálně civilizované lidstvo, v podstatě teď to, co řeknu, tak třeba někdo řekne, že jsem rasista, fašista, nebo já nevím, ale uvědomte si jednu věc, že v podstatě ta civilizace, nejen z toho jsme zachránili nebo se udělali úžasné věci, ale na druhou stranu si vemte, že jsme si strašně poškodili genofond. To je to najít v životě balanc. To není balanc jenom jako, to je to, co má smysl zachraňovat a množit, a to, co nemá smysl zachraňovat, anebo když to zachráním, tak to nemnožit. Ono to zní hrozně, když to takhle řeknete nahlas. On se toho každý bojí to říct nahlas, ale já to říct můžu. Já už dneska mám za sebou toho tolik, že už mám, jak se řekne, pár let před sebou, tak si myslím, že tuhle tu zkušenost říct můžu a tu myšlenku říct můžu, protože to nemyslím ošklivě a zle, ale myslím to, že by se lidstvo mělo zamyslet nad tím, tak jako si zamýšlíme nad tím, že když si někdo pořizuje štěňátko, tak se dívá, jestli ta rodina toho štěňátka je zdravá, jaká je tam povaha a tak dále. Tomu se prostě říká genofond. A teď si vemte, že ten civilizovaný svět si ten genofond vědomně sám v podstatě zdevalvoval. To je veliká otázka. Teď si položte otázku, že v roce, kolik lidí bylo na planetě v 18. století? Asi 1 miliarda. Za 220 let tu máme 8x víc lidí se zdevastovaným genofondem. Teď se budeme ptát, kdo vytváří ty hodnoty. To znamená, kdo opravdu vytváří ty hodnoty, aby bylo jídlo a tak dále. A kdo zase tady dělá jenom ten odpad. Já vím, že jsou to hrozně nepříjemné otázky. A samozřejmě i tím, že jsem dcera kulaka, tak prostě vím, že když byla nějaká pastvina, která uživala třeba 8 krav, tak se tam mohl trát třeba 10 krav, když byl třeba deštivý rok, ale nemohl se tam dát třeba 10x víc těch krav, aby se uživilo. Ono to zní hrozně vulgárně, brutálně, ale je to o tom, že to lidstvo by mělo na to, jaký máme možnosti, statistiky, já nevím, IT technologie a umělou inteligenci, tak by si mělo říct ano, můžeme mít třeba tolik populace, bylo by třeba mít dobrý jedno nebo dvě děti, bylo by třeba dobrý respektovat určitý a nějaký etický pravidla. Těch otázek je hrozně moc, je to i otázka genderu, ono těch otázek je hrozně moc, ale furt jsme tady na té jedné planetě, taková ta jedna koulička s tou vodou, s těma horama. A teďka záleží, co si s těmi uděláme a jestli ty zkušenosti nebo informace
i pomocí třeba umělé inteligence budeme umět využít a do budoucna, aby nás ta planeta, jak se řekne, ještě měla třeba ráda a chtěla nás tady. No třeba nás tady chtít nebude, nebo my se zlikvidujeme sami. Já už si s toho dělám legraci. Jeden stand-up komik s velkým přesahem George Carlin, on nedá prohlásil, že je to pořád samé zachraňte čmeláky, zachraňte slimáky, zachraňte verliby, jo, že někteří dokonce křičí zachraňte planetu, ale je to omyl, protože planeta nepotřebuje zachraňovat. Planeta se zachrání. To my lidi potřebujeme zachránit. Planeta ta nás se třepe jako blechy z kožichu, ale o nás je to, jestli budeme schopni pochopit, že musíme udělat zásadní změny a potom máme šanci z toho vyjít dokonce i posíleni s určitou změnou chování. Jediná věc, která by měla všem lidem zůstat z doby covidí, zodpovědnost, morální hodnoty. Zodpovědnost a morální hodnoty, to jsou prostě podle mě věci, které se úplně ztratily, a slovo. Když dám někomu slovo, když někomu něco slíbím a když někomu něco nabídnu, tak by to mělo být korektní, seriózní, zodpovědný. To nemá smysl už dneska rozebírat, že jo, biznis, peníze, politika, síla, moc. Prostě to tady teďka je, teď je tady toho hodně, tak ono se to nějak vybublá, pak to zase splaskne, no a ono to nějak dopadne. No ale je třeba, aby ty lidi si uvědomili tu souvislost, že spoustu lidí vám řekli, mě to nezajímá, já to nechci slyšet, mě nezajímá, jaká je politika, mě to nebaví. Je to pravda, nikoho to nebaví. Všichni bychom chtěli žít bez starosti, ale ono to nejde. Všechno se nás dotýká. Dotýká nás se nás to, jestli bude válka na Ukrajině, jestli tamhle bude válka v Izraeli. Dotýká nás to, jestli se zavřou hranice nebo ne. Dotýká se nás, jestli se tady budou dělat hlouposti, tak jako v době covidí, kdy ty pravidla byly naprosto nesmyslné, nebo 90% byla nesmyslná. Otázka je, jak smysluplná byla vakcinace. Žádná tečka se nekonala, žádná tečka se nekoná. Takže moje otázka je, komplikace? No komplikace tady jsou, komplikacích je tady hodně. A když se na to podívám z pohledu doktorky, aha, ty nemoce teďka probíhají trošičku jinak, je to takový trošičku jiný, je to takový trošku neuchopitelný. No tak uvidíme. Takže pro mě jako to není pozitivní. Pro mě to není pozitivní, ale uvidíme, co bude dál. Mluvila jste o tom nastavení hodnot. Mnozí vyměnili své zdraví za pivo v hospodě, lyžovačku v Alpách nebo tenisky. Tak doufejme, že ty hodnoty se změní. Já vám děkuju za rozhovor, protože všechno začíná právě změnou těch hodnot. To je strašně důležitá věc. Jakmile lidé nepochopí, že musí změnit nejdřív sami sebe, tak se tady kolem nás nic nezmění a někdy bychom sebe víc chtěli. Takže v tom máte určitě pravdu a já budu rád, když se někdy potkáme znova a dozvíme se třeba i s odstupem času, jak se to v tom zdravotnictví vyvíjí. To, že jsme tady na té planetě, že tady žijeme, tak vlastně jsme závislí na našem imunitním systému. A ten imunitní systém, když my se narodíme, tak on začne pracovat a začne nás chránit proti všem těm nepříjemným patogenům, všem na této planetě. Takže já si budu přát, aby tyhle ty lidi, kteří vlastně vyměnili jakoby podle mě za lacino vyměnili ten svůj imunitní systém, tak aby se rychle zpamatovali, začali si svůj imunitní systém chránit, tak aby on jim to potom zpětně vrátil, zase ochránil je. Takže věřím, že se tady setkáme, protože věřím prostě, že vy a já a další i jiní lidi si budou chránit svůj imunitní systém, protože teď ho budou hodně potřebovat. Já vám děkuju za rozhovor. Taky děkuju.